vlastně v kvartetu začali hrát jejich kvartetu Šafarov. A Sylvie přišla na zkoušku a hned mě padla do ruka. V té době jsme kamarádky, že jen a u Sylvie jsem taky hrála skladbu Mysterio Druidu s harpou a pak jsme ještě hrali její skladbu na mučistý Johana Sebastiana Bacha. Strašně moc se těším na její první symfonii, protože si myslím, že to bude něco, co tady ještě nikdy nebylo. Jsou to záležitosti, hudba pro bicí nástroje, řekněme, více směrovaná na bicí nástroje, jsou to záležitosti, kde se člověk může více uplatnit. V případě skladeb paní Bodorové dostáváme i příležitost určitou improvizační. Tak já jsem si představila, že vám bude, tady už ne. Přemýšlela jsem o ní samozřejmě daleko déle. Já jsem strašně dlouho čekala, než jsem se pustila do symfonie, navzdory tomu, že mám strašně moc orchestrální skladeb a dvě oratoria, tak jsem ze svojí první symfonii dlouho otálela, protože je to žánr velice zajímavý a obtížný, protože tam pouze hudebními prostředky člověk musí říct všechno. A taky si myslím, že u symfonie je nejdůležitější, aby o něčem byla, tak jsem čekala také na dobu, kdy si budu myslet, že něco můžu říct. Je věnována pražským symfonikům a jejich šéfdirigentovi Jiřímu Koutovi, který se ujme taktovky při její premiéře. Nejdřív to bylo seznámení se skladbou Prohoboje, konkrétně to byla skladba Magikon Prohoboje a klavír, která měla prostě nadchla, takže jsem se do té skladby zamilovala. Strašně ráda vzpomínám na oratorium Mojžíš, které jsem měla také tu čest zahrát s naším symfonickým orchestrem hlavního města Prahy FOK na mezinárodním festivalu v Litomyšli. Některé árie mi zní v hlavě dodnes.